Na 60 historických vozidel křižovalo koncem srpna obce Jižní Moravy. Trasa vedla ze Zaječí přes Valtice a Mikulov a kolona zakončila svou spanilou jízdu v nádherném prostředí parku v Lednici na Moravě. Ačkoliv závěrečný příjezd do Lednice provázel déšť, který vytvořil i zvukový doprovod našich rozhovorů, nic to nezměnilo na obrovském zájmu všech kolem jdoucích. Můžete nám něco říci o akci Pálavský oldtimer? Pálavský oldtimer již je pořádán po čtvrté v řadě, sjelo se tady na 60 historických vozidel, nejstarší z nich je z roku 1906. Jaká je trasa dnešního dne? Dnešní den jsme jeli ze Zaječí, vinařství u Kapliči, kde jsme ubytováni, jeli jsme do Valtic na náměstí, kde byla výstava vozidel, následně do Mikulova a skončili jsme tady v Lednici. A ještě pokračujete dál, nebo tímto trasa končí? Tímto trasa končí a vracíme se zpátky do místa ubytování do Zaječí. Jakým způsobem auta přepravujete? Jedete po normálních cestách nebo musí přepravit třeba kamion? Tak většina majitelů už dneska přepravuje ty svoje vozy na podvalech za osobními vozy. Z jakých koutů republiky jste se sjeli? Sjeli jsme se ze všech koutů republiky, z různých krajů, ale zajímavostí je, že vlastně hlavní pořadatel je z Popradu, Slovák, a fyzicky je tady poměrně dost velké množství občanů ze Slovenska. A zároveň taky vozidel samozřejmě. Můžete něco říct ke svému vozidlu? Naše vozidlo je britské provenience Humber, který byl vyráběn v roce 30 až 1932. Tento je z roku 31. Z kterého roku jste k nám přijeli? My jsme 1930. Můžete říct značku automobilu a vlastně něco k jeho historii? Já vím jenom, že to je anglický Crossley 1930, ale historii vám asi řekne spíš manžel. Sedíme ve voze Crossley Silver Sports Tourer z roku 1930. Je to s jedinou karoserií na světě, kterou postavil na zakázku WG Lambert Ltd. Je to šestiválec 2 litr. Má to řazení 4 rychlosti, pravostranné řízení a specifikace vlastně v řízení je, že má plyn veprostřed, brzdu napravo, jinak je to obvyklé. Tenhle ten vůz je součástí naší sbírky, která se jmenuje Království automobilů, a vystavujeme celou sbírku v Technickém muzeu v Liberci, pavilon D, a přivezli jsme ho z Anglie a na začátku tohoto roku, respektive v březnu. Takže tohle je první akce v České republice, kde vlastně se s ním svezeme. Můžete prozradit třeba ještě spotřebu? Tak bývá to tak 15 až 25 litrů na 100 km podle stylu jízdy. K historickým vozidlům patří samozřejmě i dobové kostýmy, které jsou nedílnou součástí a módním doplňkem každého automobilu. Představují dobu, z které automobil pochází. Do každého auta mám jiný kostým podle toho, jaký to je ročník, takže pokud jedeme závodním autem, tak jsou to nezbytné brýle a kukla, bunda, a pokud máme zase autíčko, já nevím, třeba rok 1906, 1907 nebo 26, tak tam zase jsou to ty brýle a hlavně kloboučky, šatičky, to, co k tomu autu patří. Kde se takový kostým zhání? No, já se přiznám, že u mě je to zajištěno pomocí second handu, protože tam se dají opravdu najít vzácné kousky. Hlavně, ale samozřejmě kloboučky ne, kloboučky se musí koupit, tam je to prostě o tom nákupu opravdu. Oldtimer je pro nás pomyslným strojem času, nahlédnutím do historie lidstva. Díky všem zúčastněným si uvědomujeme, jaký obrovský pokrok za relativně krátký čas je lidstvo schopno vykonat. Těšíme se na příští spanilou jízdu.